teď strašně fouká vítr, ale whatever. Každopádně všechno, co se pokazilo, se vyřešilo. Všechno, co jsem neobdržel, obdržím. Věci jsou na hotelu, takže jsou mu tam 15 kg krosnu, takže se nepotím tak strašně moc jako předtím, ale pořád, však už to poslední vystoupil z letadla, je tady vlhko, je tady horko. První šílený turistický místa, na který jsem dorazil, ale je to fakt dobrý. Nebudu se snažit to dělat nějak moc fancy, prostě budu mluvit a předávat záběry, případně fotky. Nic, takže dnešek spousta problémů, nemám simku, nemám data, nebo mám jich hrozně málo, tam jestli to se snad vyřeší zítra. Neměl jsem Suica kartu, to se vyřešilo, protože jsem to trošku obešel, ale mám Suica kartu. Celý ten park okolo toho paláce je strašně rozlehlej a tohle je tak jako desetina těch všech parků, které tady v okolí jsou. Bohužel všechny jsou zavřený. Já jsem tady brzo, otvírají až 9 a aspoň tady nikdo není. Je tady úplně prázdno. Což je ta čtvrť, ve které žiju a momentálně bydlím na 2 dny. A je to tu strašně krásný, je to zvláštní, ale krásný. A v noci ještě víc. Tady jsem si to chtěl trošku projít a nafotit. No nic, to bylo za dnešek všechno a uvidíme se možná zítra, kdy už bych tam měl nahrávat z Kyoto.
Zdravím ze zatím poměrně dešťového Kyoto. Takhle už skončilo tornado warning, takže to minimálně přežiju. Nebo jako už to asi vypadá, že to je v pohodě. A Kyoto vypadalo docela drsně, to je jedno. A právě jdu tady kolem hradu k Císařskému paláci, dřívějšímu. Jsem dorazil do Fukučiamy, přesně na kraji Fukučiamy, jsem tady v údolí na 2 týdny a je to krásný, opět, to slovo už je hrozně nadoužívám, ale to je jedno. Počul jsem si kolo od pana farmáře, se kterým jsem měl asi hodinovou řeč, zdá se v pohodě, mám pokoj, tam fakt hezký a dostaje před po okolí.
Už jsou to asi 2 týdny, co jsem nemluvil na kameru. Každopádně to je zdravím z prostředka rýžových polí, kde projíždějí auta. A 2 týdny jsem na kameru nemluvil hlavně protože na to nebyl moc čas. Případně jsem byl docela dost unavený, protože už se mi tady čas na farmě krátí. Vlastně mi úplně končí, protože zítra už jenom jedu na den volna do Kyoto. Na pozítří už odjíždím do Kyoto úplně. Ale pořád je ještě oficiálně zítra tedy jsem. Ale ta náročnější činnost už je za mnou. Nebylo to úplně nejjednodušší, hlavně v těch vedrech, co tady byly, protože období dešťů už skončilo. Ale z začátku prošel jsem si tady hodně fázema. Z začátku to bylo zvláštní, což je asi logický, protože jsem byl u nikoho úplně cizího doma. To nemůže nebýt zvláštní. A ten rozjezd mi asi trval trošku díl než lidem, co se jezdí normálně, ale po asi týdnu už jsem tady neměl žádný problém a cítil jsem se tady úplně normálně. A čím víc jsem se tady rozkoukával, tak tím víc jsem tady začal poznávat okolí toho japonského venkova. Všechny pole, různých druhů zeleniny, hodně rýže, nikde nic, jenom domy. Nejbližší obchod půl hodiny, onsen 45 minut, ale to je krásný. A i s tím jedním dnem volna, kde jsem byl na Amanohashidate a v Ine, tak to bylo úžasné osvěžení od toho všeho, co je tady. A jak už se mi to krátí, tak jsem tady chtěl rychle nějak říct své dojmy, které jsou rozhodně pozitivní. Teď se vracím z onsenu a dneska už je poslední normální večer, zítra už hlavně balení a předtím teda den ještě v Kyotu navíc, se kterým jsem nepočítal. Čau. Catch. Win.